večer, děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Nevím, jestli jste si všimli, že ta mizerná infekce nám přinesla taky řadu takových nových jaksi věmů a poznatků. Začalo to s rouškama, když jsme museli nosit při té první vlně ty roušky, tak některý si je nazdobili a některý pak už měli výtvarný díla na obličeji. Některý tam měli broka, čperky, prostě začalo být taková móda roušek, což bylo logický, tak většinu obličeje to zakrylo, tak se lidi snažili, aby vypadali hezky. Já do dneska když někdo nemá roušku, tak já mám pocit, že je nahej skoro. A to se vlastně stupňuje, teďko začal takovej, bych řekl, vakcínovej snobismus. Jednak první jako machrovina je, že jste očkovaný, to jsou ty lepší. Můžete do Dubaje, tam vám to píchnou rovnou a ještě se zrekreujete z toho. No a teďko začíná takový to, já chci Pfizer a nechci Modernu a Johnsona bych si nevzal a někdo naopak chce Sputnika a čeká, až to schválí. Ale to tomu nějak patří, protože teď ještě přijdou ty mutace, že jo? Takže teď jsem si nechal píchnout Brazílii. No, čekám na Afriku, mám to mít příští týden. Ale ono je to správný, protože on snobismus je taky takový druh infekce. Akorát někdo ho má bezprůběhovej nebo se slabými příznaky.